když už v tom Technic Launcheru je ten pack stažený, tak se to dá poměrně jednoduše vypreparovat z toho Technic Launcheru a použít jinde, třeba v tom klasickém čistém Minecraftu nebo v tom multi-MC podstrčit a tak dále. Takže když se podíváme do Technic Launcheru, do té jeho složky, tak je tu složka modpacks a v ní budou pak složky pro každý ten pack, který si tam nainstalujete. Tady je pack Limpack a nás zajímá akorát mods a config. V mods jsou všechny ty mody, přičemž se dají vynechat ty složky, stačí vzít jenom ty samotné soubory. Je jich tu 122, jak se dívám, to ukazuje, nebo jo, tak něco. Takže to jsou všechny ty mody. Když já je teda vezmu, označím všechny, schválně ještě můžeme vynechat tady tyhle ty věci a dáme copy. A vlezu si například, tady je ten, to je ten multi-MC. Tak tady si dám moc, teď jsem v tom 1.7.10, jo, v tom, co jsem si tu udělal, tak jsem v té složce, abyste to viděli, multi-MC, instances a pak jsou tu ty názvy, které odpovídají těm instancím, které si tu vytvoříte, takže 1.7.10, Minecraft, moc, tady není nic, dáme paste, 117 modů, to sem nahodí. A teď, když si v tom multi, jednak se můžeme podívat, když si teďka dáme edit instance a dáme si loader mods, tak tady jsou vidět všechny ty mody, které tam jsou a dají se tu šipkou dokonce blokovat, že si ho odsaď dělá vám ten mod problém, tak si ho tady vypnete, on přitom si ho pamatuje, jenom ho vypne a pak si ho zase zapnete třeba, když chcete. Ale takže tady jsou všechny ty mody a my si akorát ještě nastavím díky tomu, že jasně, takže si dáme, ještě se podíváme na settings a tady je memory. Takže nastavíme si víc paměti, protože to vyžaduje, teď jsme zkoušeli 4 GB, s tím to najelo, tak řekněme, že teda si dáme 4 GB. To znamená 4096 MB. Minimum asi může zůstat, asi je to jenom, necháme zatím takhle. Zavřít a teď, když to pustíme, tak by to mělo naběhnout s těmi, já nevím, kolik to ukázalo, 160, 150 modů. Takže se to takhle dá udělat. A právě stejná metoda, jo, já jsem neskopíroval config, ale to nevadí, ono si teďka vytvoří tím pádem prázdné konfigy, ale ještě jsem měl tady z toho Technic Launcheru, teď si to bude stahovat ty věci, které patří sem do těch složek, ty složky jsme neskopírovali, tak to teďka bylo, že si to nahrává. A navíc tady zase jde vidět, že zásledovat, to je stejný log, který se vypisoval tam v tom Technic Launcheru, tak ten multi-MC to tady vypisuje taky, tady už se chystá Minecraft, ale měli jsme ještě vzít tu složku config, kde mají ty módy zase každý svoji konfiguraci. Když to nevezmu ten config a překopíruji jenom ty módy, tak oni si při spuštění vytvoří svůj standardní config, který mají od výrobce, od programátora. Což může dělat problém, protože když je ten modpack, tak já už jsem tam některé ty konfigurace upravoval, aby ty módy například spolu správně spolupracovaly, navzájem si nepřepisovali recepty nebo podobné věci. Většinou jako jakž takž to funguje, určitě se to asi nezhroutí, určitě asi, no, to je pěkná kombinace. Ono se to nezhroutí, naběhne vám to, ale můžete tam prostě v nějakých zvláštních případech narazit na nějaké problémy, které by byly odstraněné, kdybyste skopírovali i ty konfigurační soubory. A to je právě ten postup, jak jsem říkal, že do odkazu uvedu, do popisky uvedu odkazy na stáhnutí toho modpacku přímo. Tak pokud takový odkaz použijete, tak si stáhnete vlastně jeden velký zip, ve kterém budou, je tam asi 5 složek v nich a zase zajímá vás pouze moc a config a ty soubory z toho moc a config vezmete a nakopírujete si do moc a config složek, které máte v Minecraftu. Tady to stále ještě nabíhá. Jinak to vypisuje běžně spoustu různých errorů, missing věci, jo, wrong věci a tak dále, warningy.
toho si v zásadě nevšímejte. Pokud ten Minecraft najede, tak je to OK. Pokud nenajede, tak pak se dá dívat do logu, proč vlastně nenajel. Takže stažením toho balíku celého, aha, teď se to na chvíli zavřelo, nebo úplně lehlo to, myslíte? By mělo vypsat nějaký error, ale vypadá to, že to se zhroutilo, že se to nepovedlo spustit. Řekl bych. Čili možná přece jenom málo té paměti. Většinou to, když to takhle se zhroutí, tak to po sobě nechá ten log, že se tam dá něco vyčíst. OK, zkusíme tedy edit instance settings a zkusíme zvětšit tu paměť. Dáme tady minimum taky 4000 a bude. Si to pomůže něčemu. Zkusíme znova. Tak. Takže stažení toho packu přímo je způsob, jak obejít, že si nemusíte instalovat ten Technic Launcher a stáhnete si ten balíček, ten zip, a z něho si skopírujete složku moc a config do své složky moc a config, kterou máte v Minecraftu. A buď teda do toho Multi MC, nebo teda pokud máme klasický Minecraft, já ho ještě tady otevřu si třetí, zadám tam to updata. Čili tady mám ten Minecraft, ve kterém musí být nainstalovaný ten Forge, protože pokud nemáte ten Forge, tak není složka moc. A do téhle složky bych nakopíroval celý ten balík a měl bych to vlastně v klasickém Minecraftu. Akorát, že u klasického Minecraftu, u toho Origoš, prostě, když nemáte to Multi MC, ale pouštíte ho přes ten standardní loader, tak tam není tak jednoduché nastavit tu větší rámku. Tam se musí zapsat parametry. Zkusíme si pustit normální, teď se pustí dva Minecrafty, co tím pádem, no a, aha, takže stále ještě nějaké problémy to má, havarovalo to, tak to blbne, ale může být, tady je error a tak dále, z toho nic moc nevyčtu. Je možné, že to dělá ta emulace, jo? Já to takhle používám, mělo by to fungovat. Není důvod, aby to takhle blblo. Takže to vám teďka neukážu, bohužel to teda havaruje. Ale chtěl jsem ukázat ten normální Minecraft, když si pustím. Mám tam ten Forge profil, tak tam vlastně musíte dát edit profil a tady někde Java Arguments, tady je například, jo, že 1 giga paměti má použít tady ten parametr. Tady je další parametr, že nějaká jiná věc je 128 MB. Takže pokud chcete s touhle paměti, to pravděpodobně nenaběhne. Ten můj modpack je příliš velký na to, aby takhle zafungoval, takže je třeba dát, povolit si to a tam někde, to se dá vygooglit, jak nějaký dotaz typu, jo, jak zvětším paměť v Minecraftu nebo něco, a tam se dozvíte tady ty příkazy, které tu třeba zapsat, aby to vlastně využilo té více paměti RAM. Tak. A co se dá ještě teda potom dělat je, že si můžete ten mod, jak to uděláme, já vlezu zase do toho Technic Launcherového, to je tady, ne, to je packlimpack config, jo, to bude ono. Tady je ten, to je ten Technic Launcher. Je to tak? Jo, Technic, modpack, packlimpack. A můžete si ty mody ubírat. Když se vám, jo, zdá moc, nebo váš počítač to nezvládá, můžete to v podstatě všechno smazat a nechat si jenom ty mody, které vás zajímají. Můžete si ten pack upravit. A dokonce to funguje tak, že v tom Technic Launcheru, když ten Technic Launcher ten mod už jednou stáhne, Technic Launcher šel kam, asi tu se někde, bude tu. Jo, tady je, tak ho pustím odsaď. A když už máte jednou ten pack v launcheru nainstalovaný, jako mám packlimpack, tak ho můžete v té složce ho můžete upravovat. Můžu mu teď klidně smazat ty mody nebo přidat si další. A když ho tady pustím, tak on se spustí s těmi módy, které tu mám, které jsem upravil. Jo? Když to teď prostě promažu, tak se mi spustí
s těmi upravenými mody. Není to tak, že by to poznal a znova stáhnul ten modpack a přepsal vám ty vaše změny. Dokud jinak, i když já vydám novou verzi modpacku, tak když dáte pak play, tak jednak tady bude někde taková šípečka u něčeho, myslím, že tady nebo tady někde nahoře, která označuje, že jako existuje novější verze, a když dáte play, tak ten technik pak se zeptá, jestli chcete stáhnout novou verzi. A když dáte ne, tak pořád vám tam zůstane na disku ta stará verze i s těmi úpravami, které jste si tam udělali, a můžete ji hrát, jak dlouho chcete. Jakmile už ovšem dáte potom tu, že chcete upgrade, tak se vám to přepíše tím tou mojí verzí, tou novou, a přijdete o ty své úpravy, takže na to je třeba dávat bacha. Ale dá se s tím experimentovat, že vlastně stáhnete si třeba můj pack, nemusí to být zrovna můj pack, Peklin pack, ale třeba podobný, příbuzný, daleko víc ale promakaný, jakože už je prostě odladěný, je třeba Direwolf 20 modpack, Direwolf 20, a ten si třeba stáhnete v Technic Launcheru a prohlédnete si tu jeho složku a můžete si to zase upravit, vyházet si, co vás nezajímá, přidat si tam mody, které potřebujete a tak dále. Já jsem třeba taky, když s tím modpackem jsem začínal, tak jsem si stáhl právě třeba Direwolf, a jsem si stáhl několik, a pak jsem si z nich podle názvu, které vypadaly zajímavě ty mody, tak jsem si je pak vygooglil, našel a stáhnul. Případně jsem se díval do těch konfiguračních souborů, jak to mají tady ti už borci, znalci, jak to mají nakonfigurované, a opisoval jsem od nich a tak dále. Takže takhle se dá složit vlastní modpack, že si tam teda vytaháte jenom ty mody, které chcete. Ještě bych akorát, a to by bylo asi tím pádem vše, a ještě bych ukázal jednu věc, na kterou narazíte. Když si pustím ten můj modpack, tedy, tak spuštěno, ještě si tu stěžuje pes. Tak, a když máte teda nějaký takový modpack a vytvoříme nový svět, necháme to všechno, vytvořím nový svět, to bude taky chvíli trvat, čím víc modů, tím díl to trvá. A když teďka ten svět zavřu, a ne, docela dokonce se to i hýbe trošku, aha. Když to teďka ukončím, tak ten svět byl vytvořen se všemi těmi módy, co tam jsou. A když teď nějaké módy odstraním, řekněme, že smažu Buildcraft, no to bude řvát, tak smažeme možná Botanii, aby šla. Zkusíme zrušit Botaniu. Smažeme Botaniu. Botania smazat pryč. Tak teď tam nemám Botaniu, ubral jsem z toho modpacku vlastně Botaniu. Teď ho znova spustím. Takže máme spuštěno. A ubral jsem jeden mod. Naběhne to normálně, to není problém, ale myslím si, že když teď zkusím pustit ten už vytvořený svět, který jsem vytvořil se všemi těmi mody, tedy i s tou Botanií, tak by mi to mělo zařvat. Tady. Jo, Forge Mod Loader zjistil chybějící bloky, 532 chybějících bloků. A teď tady je příklad. A co chybí? Flora nějaká, Forestry, Botania chybí, Custom Brick, Botania chybí, Stone, Botania. Jo, chybí věci jakoby v tom světě, nebo jak to nazvat, které ta Botania měla. A buď to nám jest, on udělá zálohu toho světa, tam někde ve složce ji pak najdete, nebo dám no a teda nespustí to. Takže když dám yes, tak on jakoby tam někde v tom světě, když jsme nic nehráli ještě, takže tam žádné moc kostky vlastně nejsou, ale třeba Botania přidává nějaké květiny do terénu, takže pravděpodobně třeba ty květiny z terénu odstraní. Ale funguje to, on to zařve vždycky, prostě tam někde v tom světě je to poznačeno, že k tomu patří všechny tyhle mody, a pokud některý z nich chybí, tak vyskočí tahle hláška s tím, že vám nabídne yes, ale odstraním ty věci, nebo no, a pak je na vás, abyste tam vrátili ten mod zpátky, aby teda jste to mohli spustit bez nebezpečí, že se z toho světa něco vlastně ztratí, odebere. No, kdybych už tam mezi tím postavil složité stroje, třeba v Buildcraftu, a pak bych Buildcraft odstranil, spustil ten svět, on mi řekne, chybí kostky Buildcraftu, souhlasí, že odstraním kostky, dám yes, tak ten svět bude vlastně, tam zmizí z něho celé ty stroje, které jsem tam postavil, pokud to jsou kostky z Buildcraftu.
Takže aby vás taková hláška nepřekvapila, protože jelikož ten můj modpack je pořád ještě ve vývoji, tak já tam občas, viděli jste v tom popise těch změn, jak jsme se dívali například, že jsem odstranil nějaký ten mod v některé z těch verzí. Jo, když se tady to vlastně dívat se nepůjde, to musíme na ten web, je to tu ještě. Tady je changelog, jo, čili tady zrovna nic, ale ve verzi 2.5 odstraněn chisel a buildcraft additions. Takže pokud jste měli ten pack ve verzi 2.5 ode mě, hráli jste s ním, máte tam svět a pak si aktualizujete na verzi 2.6, tak vám to při spuštění zařve, že chybí kostky chisel a buildcraft additions a teď záleží na vás, jestli jo, už jste s tím něco postavili, co by vám zmizelo, nebo jestli vám to nevadí, protože jste ještě žádný chisel ani buildcraft addition nepoužili a můžete dát yes a jedete dál. Ale takové varování, pokud ten můj modpack budete používat, nikomu ho necpu, jako jak říkám, on je fakt ještě ve vývoji, nemyslím si, že by jako byl pro každého, chce to spíš někoho, kdo trošku ví, co dělá, nebo kdo je smířený s tím, že prostě se mu budou ztrácet věci třeba po takovýchhle updatech, tak klidně si ho používejte, dejte mi případně vědět, co tam chybí nebo tak, rád jo, se dozvím nějakou zpětnou vazbu, ale teda varuju, dějou se takové věci s tímhle packem. Tak, no a myslím si, že to by mohlo být na toto téma vše. Krátký kurz základů, módů a modpacků a Technic Launcheru a MultiMC. Dotazy pište pod video. Myslím, že něco málo můžu pak dál ještě dovysvětlit. Mám nahráno zatím 2 hodiny a čekám je teď to sestříhat na nějakých, doufám, že tak do 40 minut to bude mít délku maximálně. Takže uvidíme. Vy už délku vidíte tu sestříhanou. Tak se mějte.